londýnský start. No a s Ortegou by tam měly být Pascal Martin Lagarde, Jason Richardson a pozor na Ariese Merite v 8. dráze. Rozběh mu sice tak nevyšel, ale Aries Merit je skvělý překážkář, no a hlavně světový rekordman. Start v pořádku, velmi dobře odstartoval Jason Richardson, ale dopředu už jde Ortega a výborně běží také Pascal Martin Lagarde. Pascal Martin Lagarde na první pozici, Ortega tam klopí tu překážku a vypadl ze hry o vítězství. Pascal Martin Lagarde je první, nyní Jason Richardson to zvládl na posledních metrech dostat se ještě před Francouze. Takže Jay Rich sice nebude startovat na mistrovství světa, ale je velmi rychlý a dnes porazil Pascala Martina Lagarda, tomu tam vstoupila do cesty poslední překážka a Jason Richardson se nakonec přehnal přes něj. 13:19, Pascal Martin Lagarde 13:22, Ronnie Ash 13:26. Tady to ještě vypadalo jasně pro Pascala Martina Lagarda. A tady klopítl a podívejte se, ani ten hluboký předklon nestačil. Aries Merit oslavil 30. narozeniny 4. místem. Orlando Ortega až 5. Ten měl zase problémy na začátku. Tam škobrtl o jednu z překážek a už se z těch problémů nedostal. Ortega, který je známý tím čistým přechodem přes překážky, tentokrát dobře netrefil náběh na první překážku a od té chvíle měl problémy. Pascal Martin Lagarde se směje, protože ví, že o vítězství přišel na poslední překážce. No, je to pro 29letého Richardsona smůla, že vlastně z těch závodů, které letos běžel, mu ze všeho nejméně vyšel americký šampionát, kde skončil na 6. místě. V Pekingu tak nenaváže na své výkony z mistrovství světa 2011, kdy vybojoval zlatou medaili. Teď si ovšem připisuje 4 diamantové body, celkem jich má 6. Dotáhl se tím pádem na Orlanda Ortega.